Čau lidi, zhruba před 2 rokama jsem udělal trick tip. Myslím, že Ollie, Flip, Board Slide a Lip Slide v jednom. Mně to přišlo strašný, bylo to jedno z mých prvních videí, ale jako podivu lidi se na to dívají doteď a píšou mi pochvalný komenty, že to pomáhá a tak. A píšete mi na Fingerskate do komentářů, že byste rádi další trick tipy a tak. Já teda nerad natáčím trick tipy, mně se špatně mluví na kameru, vůbec to neumím na kameru a ještě vám mám něco vysvětlovat, že jo, ale tak řekli jste si o to, no. Tak jediný trik, který bych si tak troufl vás naučit, je 3 šesly, protože ostatní triky jsou lidi, kteří je umí líp a taky nedělají trick tipy, takže já nebudu učit něco, co neumím jako na 100%, že jo. Ale tak 3 šesly celkem umím, tak se vás pokusím naučit. Tak teda přeju hodně trpělivosti při tomhle videu a tady je trick tip. Teď vám řeknu nějaké vychytávky, které vám pomůžou tenhle trik zvládnout. Nejdůležitější je mít fingerdesku. Jde to i s ostatníma deskama, ale s touhle to jde nejlíp. S fingerdeskou si to hodně ulehčíte. Potom je důležité mít fingertričko, hned vysvětlím proč. Když nemám fingertričko, neumím jezdit na finger. Strašně. Ale když si fingertričko nasadím, náhle 3 šesly dávám. Potom je taky dobrý mít nějaký deconstruction materiál, protože to vám pomůže trénovat 3 šesly jak kdyby do grindu, přes věci. A tak dále. Tak jo. Teď myslím, že už víte všechno, co k tomu potřebujete. A jdeme na trick tipy. Tak, co bych vám k tomu tak řekl? Prsty na 3 šesly přidávám zhruba takhle. Tenhle prst je blíž k okraji desky. Tenhle prst je kdyby uprostřed desky. A dělám to tak, že finger kdyby hodně zadním prstem podhrábnu. A jak je to v téhle fázi, tak tenhle prst zkusím natáhnout. A nalepím to a odjíždím se stylem. Pokud to teda jde. No, nevím, jestli vám tady tohle to pomohlo, ale prostě jedete normální rychlostí, na kterou si troufnete, abyste se nezabili. Jedete. Přešlápnete tail. V téhle fázi to podtrhnete a pustíte ruku pryč nad finger. Finger se točí a jak vidíte, že už se dotáčí, tak tam rychle tu ruku vrátíte a nalepíte. Takže jedete, sešlápnete, podtrhnete, ruku nad finger, nalepíte a jedete. I Mr. Tesař se někdy utne. Někdy 2krát. No, ale myslím, že je jasný, co se vám tady snažím říct. Takže trénujte, zkoušejte a už mě prosím neproste o to, abych udělal další trick tip, protože jak vidíte, k ničemu to nebylo. Tak jo, mějte se fajn, kupte si finga věci, deconstruction věci, pokud jdete na skateu, tak kill věci a čau!